číslo 3, Audi, pozicion, numer 2, na motor, štartovné číslo 3, 101. Vania Kruntora, 1.16.30, Dominik tretí Martin Sedlák, druhý Vladislav Hážov, prvý Vilém Kašpár. Zdá se, že Vilda na mě jako mladol. Kdo by ho jeden nepoznal. Gratulujeme. Třetím Stefan Schütz in der Klasse S1 bis 2000 der Dritte. Druhý Martin Sedlák a první znovu Vilda Kašpar. Gratulujeme.